To dáte, to je v pohodě. Já si nemám problém. Tak jdi se. Já jo. To je tak to? Natáčím. Natáčím. Ty vole, ty vole, ty se neodpadnuješ, ty vole. Teď už jedeš dozadu, ty vole. Ty vole, jsi tam... Ty jsi všechno zadat. Já nechci pozadat. Jo, ty to držíš. Natáčíš? Jo, jo. Co se dělá, tak prdej.